Sofíha, dům Hradček. To takhle vypadá z horečka. Tady kruhečka, tady takové obrovské ty vodíš. Tam jsme teď byli, tam jsem měla video, tak se koukněte. Počkej, creepy, nevím. Tak, to by nešlo. Máme jít? 3, 2, 1. Já se jako, vím, že je to hodně dlouhé. Tak jdeme na to. Brzdím. Ale se myslím, hej. Tak tu je. No to fakt asi nevíme. Jedu,